Všichni se jdou okaj, než nebudeš mít co dělat. A teď ty, venka. Šup. Bábovka. Jaká ti bábovka? No a oka ještě jeden. Není žádnej. Aha, hoď. No, vydávej jeden. Au. Kaštěnečku, teda pánka. A ty udělej mečován. To by se to strašně hlavně líbí. Dále se teďka, ty tady děláš vejra. Tamhle se dívej. Dino, umíš pošidit? Ale ne, táto, ani radši ne, nebo prostě to vypadá blbě. Já... Lejnu pošit. Pořádně, ale o to. Já to mám všechno rozmazaný. To nevadí, to točí stejně. No jo, ale já prdla vidím. Mě hokej říká starý Němec. Pak se na to podíváš. Zubajda. No, sislík. Tváře nasyslený, tak a už mohla se jít dolů. A to ještě natáčí přitom, když mám prázdnou skleničku, to ještě nemám. No, ale Já ti říkám, až si to pustí Bláža, tak tati vypucuje kožich, že ti bude malej. Počkej, nechám stát, nebo zase nic nemáš. To nemusíš udržet. Že ho to vidí Bláža. Víš co? Je to skleničku, jo? Takhle do tohohle všeho mě to napadne pěkně. Ne, to Ne, já to nechci takhle. Teda půjde po já čtyřech. to dám kolu. Rum a kolu. Do tohohle, ale. I to půjde po čtyřech. Ještě kolo, jo? Do čtvrtní mě to Tak kolo. ti ukáže Bláža, počkej, až já ji řeknu, že nakouřil. Počkej. To je nepříjemný? Teď mu pomačkej nos. Udělej hubu. Jako tichej. Tak a teď se budete moct podívat, jak jste byli hrdinové. Jo? Chcete do Polska? Na nákupy. Šel na nákupu. Nejel bys? Třeba v sobotu ráno. Ráno, já jsem v práci. A ono, Nikolko, víš, tak s tím kočárkem. Jo. Běž Nikolko do pokojíčku, ano? Jo. Dělej hobo. Já jsem ti minule říkala, že dostaneš přes ruku. Běž do pokojíčku. A z ničeho nic. Běž do To pokojíčku. neukazuje. Jak se jmenuje panenka? Takže ta Haša. Jo, to je krásná, no. To jsem si koupila. No, ty jsou krásné, trošku Jsi špinavé. koupila sama svoje. Dostala odměnu za to, že byla hudá, tak jsem vzal pár drobných, tak jsem si koupila. No, kartu nevíš? Tak nám to čámka, o tom nepůjdem sami. Bylo by to. Tak proč chcete mít? Už vidím, jak tobě opučuje auto. Já řídit nebudu. Ale už protože jsi to ty, tak už z principu. No, kdyby jela segra. Speciálně. Aha, tak už vůbec ne. Promiňte. A co bych jenom oblízla sklo vepředu, ne? Ale já už jsem mohla jít i bez brzdy, já už můžu jezdit se vším. Tam ti, maminko, ti ty křida a se teďka na budání mínku, to je dobrá. Jsou na to určitý paragraf. Jeho máma je učitelka ve škole. Já jsem říkala, jestli by mě nevzal. To taky, Kiko. A Lucia máš má úplně stejně? No to asi tak nějak. To ještě s tím makat, ale... Ne, já neumím. Ale když to dostane 55, tak tam to není jako hlavní trvalý poměr. To jsou ty montérky mě vláduje. No, to je jak zip. Tak to nějak leča, to taky vždycky to dáme, vypadají prostě před celý obličej. Co to je s tím kočárkem? Ale už pěkně vypadá. A ty
tyhle ty mramorové. Jsem teďka koukala, bylo to propagované v tom, za těch... Ale někde... No, to akorát bylo v tom novináři, to bylo propagované. Říkám, tohle to akorát, že vyšlo tobě, já jsem potom říkala, tohle to vyšlo Lence Petrovi, má červenou, a to vyšlo akorát, tak si vykrémovala ten mramor. Zatím ti před objektiv. No, přesně to tam, přesně. To bylo Já jsem udělala takovou, tady máte takovou to a to a tady pak nemůžeš nic říct. No ty to ukazuješ, takovou to. Takový ornamenty, jako no já tak sama. Až je to kupatý, bo je to nepřipravovalo. Já jsem dneska připravila. Kolik to stálo? Ještě se to nevidíš, no. Ne, bylo to fakt hodný, ale co? Mě dokálo. Ne, mě dokálo. No, na posraný, no. No, mě došlo ke stěně. Jako kuchyň, tady rozklady. Nebo projekci, nebo zelený, nebo bílé, nebo zelený. Jo. No, tak takový. A jsem takový lednici. A já tu tapetu tu budu. Ne, to znamená, že do ty dva rána jsem nabíjel auto na dálkově. To už byla spíš pánvička. Když si dáš jenom na ráno a motorek už tady to šoukám tak vrčí. Tak tu vyměň, to je škoda, ne? potom dám, Když jo. chce, tak mu jenom vyměň. My jsme taky taky pojď sem. Krásně to vidíš, tu druhou branku. Stejně by mě zajímalo, když se dá šáhnout za nebo kouknout za. Co ti to ztratí, když tam dáš to? No, co mi to ztratí vždycky. Ty. Hokejistí. Tati, vidíš tady ty Branka hokejová. Ukaž to. Vidíš tati tady ty 3 rozměrný brejdy? A myslím, že ty za to Nikolo. za tu hrobku. Kohorovku ty. No v Egyptě, ty chytráku. No tak, Nikolo, nech toho. protože ji tam zazděli. Zazděli. No ne. Dobře dopadne to, co Nikolo. jo, tadyhle na ty ocelovce. Co? Je školní jídelna. Jo, takhle v ty ocelce tam je blízký salon, nebo si. Jo? Jo, takže to by bylo cházet přenoskama. Tady jsou lyžaři. No. Ne, lyžaři, tam je bránka taková hokejová. Tady to máš. Že tam vidím lyžeňáky. Dobře, ale teď mě řekni, Jo, Takže Asi odnese sebou. No a To je fort? nezdvihnu nic. Já nepochovám ani nic. no to jo, to musíš povolat. To jsem mohla zavolat. Já jsem pak volala, mě Ota poslal chlapa. Poslal jsem mu chlapa, řidiče poslal Urávě. jsem jí. Jo, poslal jsem ti chlapa. Rovno z něj bylo. Pomohl jí nahoru a jel do Koele pro zboží. Už se nevrátil, už prodala nafta. To byla akorát ta cesta od Veroniku sem. Já se podívám, potom si ji uklidíš, no. Neboj se nic. Tady, tak si koukni do vany, jak sama montuje. Láve, ty Kdyby mě někdo muncoval nějak, tak to se neřekla asi, ne? Co ty tady děláš? Pojď, Tak si ji uklid na poličku, ať se ti nebudou mít videoko, jo? Tam si ji polož opatrně na ty pelínky, jak tam máš, jo? Každý se mi přihází, Odnes si ji do pokoje na tu poličku. Úplně ohromně. Kdybyš patřil z toho, tak by se To je filozofie. Tady se zaklopá lednice a taky ty spadne. To si koupíme od ní. Pojď sem. Když zdrhla do vysoký, víš? Jo, jak jsi tam hledala. Tady se motá. Veronika Sakalová. Tady! Tady jsem! Tady! Ale Martina Zarušová, Mama.
soutěžím. Asi tak. To jsem dolů, tam jsem, tady. Tam necháš televizi. Nenechám. Televizi beru a jdu s Blážou si lehnu do toho. Příští týden máme ledničku. Jo. Za kolik? Levně. Zadarmo. Kde máš autobus? Co? Právě po vysokou. No tady jde tu. No asi takovou dlenou. Ty do můjho. No ale vyšák. Jako objednou dílo, ne zaměstnání. Dílo. A já, jelikož mám neomezený vycházky, to už doma třeba. Rozumíš? Tam není nikde psáno, kolik to odpracováno hodin, nic. Tam prostě ty něco uděláš a dostaneš za to platit. Jestli to udělám za hodinu, mám za to dávám 1000, to nikoho nezajímá. No, tak si ho běž uklidit někam do pokoje. Tyhle ty logicky To jsem měl s těma váhama. pohořely. A to bylo tak jednoduché, až to bylo hrozně těžké. To ti dával to do Půjdeš do blázin, co taky žereš. Ale pak to pošlu do Hollywoodu a Hičko křičí nejme. Ten byl umřel, Hičko, kdyby to Asi něco, už jsem tak Ale ne, ještě přidaj. No, to školy, jo. Bylo. A nejlepší bylo. Zatlač hodně. Šup. Chtěl žalovat na mě, že Hodně, přidaj. To je ono. Co jsi robil? Nebyl jsem dobrý dět. Babě jsem rozpáral sveter. Ne, babke jsem spáral štrichovaný. Jo. Hodně, přidaj. Přidaj, rychle, onem. Ale jak jsem z toho žalovat? Chodil kočárek. Pěkně zakopal. Jo, přidaj ještě trošku. Já se ještě můžu říkat. Zakáčku. No, ty zrač bez světlo, budu v práci. Když nebudu vysvětlovala, teď bych ti měla jako problém, kolik vysákoj. Ale nám včera myslím si, že mě telefonovala za půl diskutovali o tom, jak mám život na holubě, rozumíš, znáš to. Ale ona mě ale normálně nutí k tomu, že fakt, že já Tak dobře, tak sám. to na hovno. Víš, já říkám, ale no, ale jsem se na to, já potom jsem s tebou úplně nervní, ale možná normálně. Ale když má strašná bezpůsobá. Chtěla bych se třeba projít, já nevím. Jo, tak procházím si tím zakládem na nový svět. Tam je jako bláža, ale vytlapi jsem. A na to, aby mi kam šla moje Milána, promiň, to se já nemám. Já tak místo, abys třeba ledně. Co přijdu do lokálu, neudělám oči, oni tě vyvedou. Co tím komu a jít k vám a sedět tam jak pixel. No, pořád je to lepší, než tam sedět doma. radši budu zelená. Z práce udělám nějaký nákup, ne? Kde ho zalomíš? Mě, Mišku, autáka. Baví se v goby. No jo, no, tak to je takový jiný Tak to život. by byla teď co jim musím schánět, taky ráno přijmu. No, tak mu tolik neschání, Ale protože oni jak to bečka. tak podražili, ne, ty granule? No, zdražili granule, 620 korun stojí. A ty něco chci. Ty denosky mají prostě, že já A tady u nás v obchodě taky ho prodávali. Tam ty něco Já myslím normální Mám tady na kupu, no. No, jenže Petruška dostane bejváček a bere si pejska. To víš, že jo, to je tvůj pejsek. Otíku, Če. nekoukej si tak zblízka. Taková Já ti ho, 32 korun nebo kolik. už není jedle, už má po 2 rukách. A to je možná, to se Jaká radost. barán. Kostel na Chlumku, hrad Košumberk.